Čau Stáňku, doufám, že víš, o koho jde. Já jsem Peťa Přindíš, zdravím tě. A já jsem se dozvěděl, že tě čeká důležitý zákrok, takže bych ti chtěl popřát hodně štěstí, ať se všechno povede. Já věřím, že se všechno povede tak, jak má. A až budeš zase mezi náma, až budeš moct být na Baníku, tak ti sám předám tady tu kartičku a možná k tomu vymyslíme i nějaký dres. Takže držím palce. Měj se hezky a všecko bude dobrý a těšíme se, až tě asi uvidíme na zimáku. Čau.